back of your seat and the table in the upright position. May we have your attention for the following 16 station. Připoutejte se prosím, my vám ukážeme, jak se zapíná spona, jak se utahuje pás a takto se odpoutáte. Please fasten your seatbelts, we will show you how to close the buckle, how to tighten the belt, and this is how to open the belt again. V případě potřeby nouzové evakuace se ulička našeho letadla osvítí. Moje kolegyně vám nyní ukazuje rozmístění světel vedoucích k nouzovým východům. Ty jsou umístěny 2 vpředu a 2 vzadu. In the event of an emergency evacuation, the cabin eye will be illuminated. My colleague is now indicating the location of these lights, which lead to the exits. There are 2 at the front and 2 at the back. Závěrem v kapsách vašich sedadel najdete bezpečnostní instrukce. Pečlivě si je prosím prohlédněte ještě před startem. In the seat pockets you will find the safety instruction cards. Please study them carefully before take-off. Z bezpečnostních důvodů je na palubě letadla přísně zakázáno používat některá elektronická zařízení, zejména mobilní telefony. Ujistěte se prosím, že máte svůj mobilní telefon vypnutý. Během vzletu a přistání musí být vypnuta všechna elektronická zařízení. The use of certain devices, especially mobile phones, is strictly prohibited on board. Make sure your mobile phones have been switched off. During take-off and landing, all electronic devices have to be switched off. Dámy a pánové, děkuji za pozornost a přeji vám příjemný let. Ladies and gentlemen, thank you for your attention and I wish you a pleasant flight.